Zdravím lidi a vítejte u dalšího Proč máš berle? Kde vy se dáte na nejmenší otázky a já odpovídám. Takže jdeme na to. Proč máš berle? No je to kvůli tomu, že jsem až moc atraktivní. No berle tak nějak si právě tu tu moji neatraktivitu. Protože předtím, než jsem měl berle, tak prakticky každý ráno jsem se probudil pokrytý ženskýma a to se nedá zvládat, takže proto jsem začal nosit berle. Jak moc si zklamaný, že ještě nemáme hoverboardy a podobně? No já jsem příšerně zklamaný, protože jsem si říkal, jaký to bude super, až budu jezdit na svém hoverboardu, stejně jako jezdím na skateu. Když si strčím hlavu do zadku a polezu dál, tak kde vylezu? Nikdy nevylezeš, staneš se novou evoluční formou člověka. Všem tady je nutno zdůraznit, že evoluce nutně neznamená pokrok lepším směrem. Prostě staneš se youtuber, jenom youtuberi mají hlavu tak hluboko v prdeli. Proč jsi pořád nasraný? Snad je kvůli tomu, že máš berle. Ve skutečnosti mě to nezajímá, jen chci propagovat svůj kanál. No, ve skutečnosti já nechci odpovědět na tuhle tu otázku, jenom chci ukázat, že jsem stejný zmrt jako ty. Neprocházíš na letiště nějakou speciální kontrolu kvůli berlím? Ano, je to tak. Bohužel berle jsou z materiálu, který je detekovaný tím detektorem kovu. To znamená, že se v nich něco může ukrývat a oni by to nějak blbě zjišťovali. Takže musí udělat pořádnou kontrolu. No, ze mě to vlastně potom tak nějak dělá maňáska. Je Bender kokot alebo psychicky narušený? No Bender je taková kombinace obou světů. On je psychicky narušený kokot. Proč vesmír expanduje? No tohle je hodně málo známý fakt, ale je to kvůli tomu, že se celý vesmír snaží dostat co nejdál od tvýho ksichtu. Tři kamarádi si chtějí na noc pronajmout pokoj. Stojí 30 korun. Tak každý zaplatí 10 korun. Majitel hotelu si pak vzpomene, že dává 5 korun slevu. Tak jim jde těch 5 korun vrátit, ale protože je neví, jak 5 korun rozdělit třem lidem, tak kamarádům dá každému korunu, takže jako by každý z nich zaplatil 9 korun místo 10. Zbytek 2 koruny si dá do kapsy. 3 9 rovná se 27, 27 plus 2 rovná se 29, tak kam sakra zmizela ta jedna koruna? Ty totální kreténe, tu dvojku máš odečíst, ne přičíst, pak ti to bude vycházet perfektně, protože zaplatili. 27, že jo? Ta sleva byla na 25, on si nechal dvě koruny, tak kurva, mělo to být 25, proč se ta dvou koruna odečítá, ne přičítá. Do píči. Tohle jsem viděl milionkrát na Facebooku a ty lidi si to furt nedokážou zapamatovat. Máš rád víc Hogiho nebo tyho. Nemám Má obecně rád lidi, vedle kterých já vypadám víc sexy, víc talentovanější a lepší. Takže já asi jasný, koho já mám raději. Mám je rád z oba dva úplně stejně. Jsou barva skvělí. Proč máš barly? Měníš má ignorovat a diskriminovat jako občana jiného státu? Ne, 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 to bych si v životě nedovolil. Já ti rád odpovím na tuhle otázku. Ten důležitý fakt, který si většina z vás musí uvědomit, je to, že vlastně všechno je tak nějak vzájemně propojený. Dobrá práce, vojáci White Mask. Naše rady rostou rychleji než rady Rainbow snacks. Zdá se, že jejich high-tech gadgety se nedokážou vyrovnat ani QR kódu. Tady tedy máte další Noví rekruti i stávající vojáci by jej měli následovat. Za svobodu.